Na východním okraji Břevnova nalezneme tři sobě velice blízké tramvajové smyčky Hládkov, Dlabačov a Královka. Ty dvě poslední jsou si ještě bližší, například tím, že obě vznikly v roce 1948. Já právě stojím na té o 24 dní mladší, se jménem Dlabačov. A je to síla. Velký strahovský stadion s kapacitou 250 tisíc osob byl podle některých zdrojů největším stadionem na světě. Přesto vznikl na poměrně nepraktickém místě, na strahovském kopci, a tak už od otevření 1926 nebylo lehké sem to velké množství lidí dopravit. Tehdy ani moc nefungovala autobusová doprava, proto došlo ve zmíněném roce 1948 k vybudování dvou takzvaných tramvajových nádraží podél tehdejší břevnovské tratě. A Dlabačov je skutečně jedno z nich. S ostatními tramvajovými obratišti v Praze má společné asi jen to, že se jedná o smyčku. Z tramvajové trati mezi Pohořelcem a Malovankou odbočuje jednou kolejí doleva a poté zase rovnoběžně z původní tratí stoupá. Až po nějakých 70 metrech se kolej otočí a rozvětví do třech standardních nástupišť. Ta jsou pochopitelně zamýšlena jako výstupní i nástupní zároveň a to množství lidí vystupujících z tramvají je velice efektivně odvedeno pěší lávkou. Kromě monumentální značky Dlabačov, která asi 2010 zanikla, je právě nadchod tou nejúžasnější věcí na celé smyčce. Je tvořený širokými železobetonovými oblouky, které zároveň nesou schodiště, vedoucí na obě strany každého ze tří nástupišť. Potom nadchod pokračuje dalšími schody, pod nimiž je očividně nefunkční provozní zázemí pro řidiče. Nad schody se proměňuje v jednoduchou asfaltovou lávku a nadchází silnici pomocí opět unikátních úzkých hřibových sloupků. Oblast tramvajové smyčky ukončuje průchod zelení a zábradlí, které mělo pomoci sklidnit dav lidí mířících na tramvaj. A teď mi dovolte se zeptat, kam dál? Zatímco z vedlejší Královky vede velice pohodlná široká cesta až ke stadionu, v případě Dlabačova tu veškerý ohled na chodce končí. Podél silnice existuje nějaký chodník, to ale rozhodně nestačí na ten velký nával tisíců diváků a účinkujících. Možným řešením bylo uzavření silnice pro auta, ale na druhou stranu jedná se o asi hlavní příjezdovou cestu ke stadionu. Tak nevím. Natáčíme v roce 2017 a jistě jste si všimli, že je smyčka dosti nechutná. Bohužel tomu nemůžu nějak oponovat. Nadchod je od roku 2002 z bezpečnostních důvodů z obou stran uzavřený. Neznám přesně ty důvody, ovšem vzhledem k tomu, že je jinak celé obratiště obehnáno plotem, vlastně nyní neexistuje žádná legální možnost, jak se sem pěšky dostat. Podle dostupných údajů, zde nikdy v historii nekončila žádná běžná pravidelná linka. Smyčka byla aktivně využita jen při akcích na strahovském stadionu, naposledy pravděpodobně okolo roku 1997 při některém z velkých koncertů. Pak zde ještě několikrát dočasně končily některé linky při výlukách tramvové trati vedle, díky tomu, že kolej vychází z ulice ještě před odbočkou na Hládkov a také možné bez problému následnou trať odpojit. Tento případ nastal tedy naposledy 2010, kdy zde měli nástupní zastávku linky 15 a 22. Dokonce tehdy využili všechna tři nástupiště, pro každou linku jedno, a třetí pro nejnovější typy tramvají, které mají z bezpečnostních důvodů vjezd na ostatní koleje zakázán. Od té doby je smyčka zcela opuštěná. A i když ještě oficiálně funguje a výjimečně se zde nějaká zkušební tramvaj objeví, nemám pocit, že by smyčku čekala hezká budoucnost. Nutno také zopakovat, že jednu zastávku od nás leží smyčka Královka, pravidelně využívaná linkou 23 a často pojížděná při výlukách v okolí. Jednu zastávku na opačnou stranu od nás zase můžou tramvaje obracet přes Hládkov. Tedy zdejší smyčka je z dopravního hlediska zbytečná. Ale kde jinde najdete 70 metrů stoupající paralelní příjezdovou tramvajovou kolej? Kde je tak velké množství odpadků pod tak zvláštním uzavřeným nadchodem, který nikam nevede? Kde všude máte obrovskou ceduli s názvem, která tu není? Přes všechnu odpornost je to prostě pražský unikát. Já se trochu stydím, ale Dlabačov si prostě zaslouží 100%.